Čusto lidi, my vás tu vítáme. Hej, kde jsi? Já jsem teďka šel do lobby a hrám hide and seek, co vymyslel tento server, Gamer. Eri, Isa, volá. Povedz to. Gamerovic. Počkej, kam Hej, jsi jsi šel? tu? Jo, jsem. Kam jsi šel? Chod do hide and seek. Já už tě vidím. O, a já teba. Idem k tebe. Pojď. Ty jsi Paul Lux. Jo, já jsem si musím měnit to jméno, protože já už jsem tady byl zaregistrovaný s tím jménem, ještě víš. Aha, co to je za skin? Chod do jednotky. Tak jo, počkej. Počkej, alebo ne. Hej, chod do jednotky. Jo, chod do jednotky. Přišel jsem. Ale ty jsi ten Paul Lux, ne? Jo, ale jako jinak tam mám jako na tí... Hej, a ľudia ešte sme nepovedali, čo budeme hrať, ale to hide and seek. To jsem říkal. Hej, ale na budúci diel budeme natáčať, povedz. Mám to povedať ja? No, můžete si vybrat v komentu, můžete napsat... Survival Games. Nebo, no, to si můžete vybrat buď Pivpav, nebo Survival Games. To si můžete alebo vybrat. hide and seek. Alebo hide and seek. No, znovu hide and seek, ale budeme to dělat pravidelně, postupně. Takže hra sa začína za 20 sekúnd. 17, 16, 15. Hej, koľko máš FPS? FPS 12, 13, 1, 8, 16. No, drží se to na té 16, 17. To ještě dobře. Jo, už sa hrá. Čo si? Ja som Gold Ore. Počkej, jsem to načítal. Já taky Gold Ore. Kam jdem? Choď k takej... Hlavě? Kde si? Počkej, mě se to teďka seklo. Pojď k té Kde lávě. jsi? Pojď k té lávě hned na začátku, jak jsme byli. Seeker! Drum. Pomyň sa rozbehol Seeker. Pomoc, drahaj, ja som Kde si? Gold. Hej, kde jsi? Ja som na spawnu. Pomyň sa rozbehol Seeker, ešte sa to ani neodpočítal. Co? Jak to, že jsi nás spomnul? Ups, ja som zomrel, a som Seeker. Zabijím. Kde si? Neřeknu. Ne, nezomrel. Ja som nezomrel. Nezomrel som. Jo, Gold Ore, tady je hodně Gold Ore. Jdu se to schovat. Hej, kde si? Já jsem šel někam, kde je hodně Gold Ore. Už jsem solid. Kam půjdem? Tak pojď třeba, já nevím. Kde je to uhlí? Počkaj, tě nepočujem. Kde je to uhlí? Slyšíš mě? Hej, úplne sa mi laguješ. Kde je to uhlí? Čo? Kde je to uhlí? Uhlie. Mhm. Chod na spawn. Ty si Gold... Au. Som padol do ohňa. Ježiši! Ty si Gold Ore. Ja to vidím. Au. Jo, to bolelo. Jo, jsem trochu spadl mimo svět. Padol. Gold Ore spadl. Ty si bol čo? Gold Block? Jo, Ty si bol to ony. Gold Ore. Hä? Ej, kde jsi? Tak to lívneme a Jo, už tě ideme. vidím. Už tě vidím. Pojď. Hej, stopneme to a nic sme tu, oka? No, mně se to... Já nevím, jak se to stoupuje, víš. Jaj. Tak sa lívneme hneď. Tak sa lívneme. Proč? Ja. Proč?
Taky ti spadla java. Nejde. Počkaj, musíme sa odhlasiť. Mně to spadla java, no. Hej, No you poď. are... Počkej, nějak tam spadla teďka java, no. Počkej, teď mi No. nejde nějak server. A já teďka nemůžu fele do connect do servera. Mně jinak nejde server. Tak si vypni Minecraft a zapni. Než jak jsem vypala zapomněl. A čo budeme hrať? Jo, už asi. Jo. Restarting. Štvorka je restarting. Počkej. Ja idem hide and seek. Idem ťa tam čakať. Jo, čekej tam na mě. Na čtvrku teda? Hej, štvorka. Tak já jsem klikl teďka na ten blok. Hej, si v štvorke? Počkej, mi teďka se načítám. Hej, si tam? Já už tam jdu. Ne, pojď do 5. Nebo kam půjdem? Tak do ten hide and seek? Hej, choď štvorku. Choď štvrtú arénu. Hej, vieš to urobiť tak, aby bol vidieť aj môj obraz na onom videu. Hej, a toto bude aspoň hodinové video, alebo polhodinové. No, já můžu nahrávat jen 12 minut. Jak iba 12 minút. No jen 12 nebo 13 minut můžu nahrávat. Natáčať. Kdyby měl koupený, tak můžeme třeba natáčet hodinu, ale... No, uvidíme, koľko to dá lajkov a... Nebo mi ty můžeš objednat práci. Poďte na kanál... Tak počkej, na jakou jdem? Po videu... Tak, Ja! Už sa hrá. Ty si tam? No. Red Rose. Čo je Red Rose? Nevím, ale já jsem to nestihl. Škoda. Zapoj se. Jo, Počkaj, ja niečo napíšem. Hej, napíš do chatu, alebo ja to napíšem, počkať. Hej, pojď na 6, restartuje se. Počkaj, ja iba niečo napíšem. Chodte na YouTube po videu na strana a byl si vyhozen. Safra. Musím to teda znova celé písať. Musím sa naučiť rýchlo písať. Od první pojď. Chodte po videu na YouTube